Tak schválně, tohleto video bude takové delší a já bych se tady chtěl propojit několik věcí, o kterých už jsem předtím mluvil. A to je, co by se stalo, kdyby Ukrajina skutečně válku vyhrála. Jakože, co by se pravděpodobně politicky stalo a jak takový vítězství může vypadat a co se bude dít. Teda, já osobně předpokládám, že Ukrajina vyhraje, protože když se koukneme na, na věci, a ještě dneska budu točit video rozhodně o tom, co se děje na frontě, já si myslím, že ty věci se začnou sypat velice, velice rychle a že to je prostě takový to, že nejdřív prohráváte pomalu a pak najednou z ničeho něco hodně rychle prohrajete. A to si myslím, že je to, co se stane. Ovšem, co by se stalo dále? Protože tady máte hromadu dalších problémů, které následují tím, tím vítězstvím. Protože my často se koukáme na mnoho problémů takovým filmovým stylem, nebo prostě klidně můžeme říct knižním stylem pro ty, kteří preferují knížky před, před filmy. A my se na to koukáme mnohdy tak, že prostě vyhraje se válka, titulky, no všichni koukají do východu či západu slunce, titulky jedou, nějaká dobrá hudba k tomu a pak se koukneme na nějaký bloopers. Prostě skvělý, super, úžasný a možná tam bude nějaká podtitulková scéna. Skvělý tak ale většinou věci nekončí. Že? Jo? Já nevím, jestli jste si všimli, ale ve vašem, ve vašem životě, nebo v mém to tak většinou bývá, že já když udělám nějakou věc, která trvala nějakou dobu, abych něčeho dosáhl, jako například vydat knihu v tomto případě, tak pak stejně jako to vyžaduje další práci. Například to, že teďka musím tady psát v ohromný množství věnování. Takže té práce, práce, je docela dost. No a to je v podstatě i ohledně, ohledně Ukrajiny. Že jo? Takže první věc, první velký problém, který tady máme, Ukrajina. Protože Ukrajina je problém, řekněme si upřímně. Není, není to tak, že jsme koukali na Ukrajinu posledních 30 let jako na maják naděje a skvělosti Evropy. A říkali jsme si, jo, ty vole Ukrajina, to je ta země, ve které je všechno krásné a všechno v pohodě. No a to, že najednou máte někde bálku, to, že budete mít někde válku, aktivně probíhající, nebudete tomu věřit, nespůsobí to, že ta země se pod, jako mnohonásobně zlepší. Jo, že najednou jste měli válku, vyhrajete válku a najednou ta země je nejúžasnější, ještě, ještě úžasnější, než by, kdy byla předtím. Jo. Většinou války totiž způsobují mnoho různých škod a tyhle ty škody se nesou dál. No a jak jsem říkal, to není tak, že Ukrajina byla už, úžasná předtím. Jo, takže třeba mluvil se mnohdy o tom, že o neuvěřitelné problémy Ukrajiny s korupcí, Jo, jakým způsobem má problémy s korupcí, což rozhodně má. To je něco, co se musí řešit. Že? Teďka se mluví o tom, že by měli být teda potenciálně, mohli být potenciálně tedy členy Evropské unie, členy NATO, což by znamenalo, že se musí právě tyhle ty věci začít řešit, protože rozhodně nestojíme o to, aby členi právě těchto těch institucí měli problémy s korupcí. Že? Už tam máme Maďarsko, nepotřebujeme tomu při, přikládat že? ještě. Ale a samozřejmě jiné země. Ale co, co tím chci říct, je, že tohle budou rozhodně problémy, které se musí vyřešit. Jo, takže v tuhle v chvíli ten největší strach není skutečně v tom, že když, když že bude potřeba jako zajistit, zajistit pořádně, pořádně ta infrastruktura, tak to se udělá. To je, to je ten jednodušší úkol. Ten mnohem složitější úkol je zajistit, aby tahle teďka v tuhle chvíli, řekněme si upřímně, přezbrojená země, a bude pravděpodobně ještě přezbrojenější, bude hodně přezbrojenější, pravděpodobně, aby tahle ta přezbrojená země náhodou v té situaci, kdy je relativně politicky může být slabá, protože hnedka jak, hnedka jak skončí válka, tak určitě začnou být různý opoziční tlaky na Zalenského a začne to být super komplikovaný. On udělá stupidní rozhodnutí nějaký, opozice udělá nějaký stupidní rozhodnutí, může tam začít hnedka bordel nějaký, teďka korupce do toho půjde, hromada lidí má zbraní a vojenskou zkušenost, jo. Vemte si, že tam bude taky hromada nacionalistů vyloženě, který budou mít to, takže ještě ten, ten strach skutečně, že by tam mohl jako vzejít nějaký horší režim potenciálně, tam skutečně jako bude, a tady tohle to všechno se bude muset upravit. A řekněme si upřímně, my nemáme úplně jako nejlepší uh, nejlepší zkušenost upravováním takovýchhle situací. Jo, protože můžeme říct třeba Afghánistán na tom byl teda mnohem, mnohem hůř, jo, ale jako je vidět, že, že se to nepodařilo. Jako nepodařilo se spravit Afghánistán. Dopadl, dopadl jak dopadlo Takže Otázka je, ano, Ukrajina by měla být potenciálně podstatně lépe spravitelnější, ale stále to bude docela komplikovaný. Ale to je ještě ten jednoduchý problém. To je na tom to nejhorší. Že tohle, to je ta, to je ta věc, která, která je v podstatě ta lehká. Jo, s nějakým způsobem dá dohromady Ukrajinu. Problém je, Uh, když se koukneme spíš na to, že jo, uh, a googlim uh, googlem to, abych tady mohl ukázat vám, problém je, že tady máme druhou zem, která byla v té válce. A já nevím, jestli si na ní pamatujete, ono se o ní moc nemluví, ale tohle je ruská federace. Všimněte si, jak velká je ruská federace. Všimněte si, jak obrovská je to zem. Proč je to tak obrovská zem? No, kvůli, kvůli strachu. V podstatě, že Rusko začalo kijevskou Rusí, která potřebovala najít nějaký dobře bránitelný, dobře bránitelný hranice. Jak jistě víte, tak mnoho zemí, jako například, koukněte na Českou republiku, tak v podstatě je takhle krásně obklopená dobře bránitelnýma horama jo, no, je nádherný, super, Slovensko, to samý, jo, tady máte Německo, má tady krásný ty, tady má krásnej, e, krásný moře, tady má nějaký hory, tady má planinu, to je nebezpečný potenciálně, tady má nějaký hnusný hustý lesy, jo, prostě máte hromadu způsobů, jakým jste, jakým jste bráněný. Rusko má trochu problém v tom a historicky mělo, že tady, je prostě, tady jsou prakticky stepy, které se dají lehce přejet na koních, anebo v moderní době tanky. A tady, tady, jde o to, že proto, proto právě Rusko takhle rostlo. Rostlo kvůli tomu, že furce hledala nějaká dobrá hranice, furce hledala nějaká dobrá hranice, furce hledala nějaká dobrá hranice, až se našla. Což bylo konečně tohle. Jo, takže neříkal jsi, že v horách se bojuje špatně? No ano, to je ten důvod. <laughs> Protože když držíte ty hory, když jste v těch horách, tak se fakt bojuje blbě proti těm lidem, kteří jsou v horách. To je ten důvod, proč se dobře brání ty hranice, protože se tam bojuje blbě. Když to otevřený prostor dává v podstatě, je ten, ten kdo toho má nejvíc, ten nejlépe dokáže získat z otevřeného prostoru. To, co, to, co je tady důležitý, Ural je dobrá přírodní hranice, on tam, tam byl, je pravda, že ten Ural byl to úplně nejlepší, ale oni snad už zabírali nějaký jiný území, který chtěli bránit, takže to sunuli zase dál, takže to byla taková nenažranost. Každopádně, o co, o co ale tady jde, je, že musíme, musíme si vzít v potaz, že tahle země je docela velká. Ta země je docela velká, je etnicky docela pestrá a zároveň, jak už jsem několikrát zmiňoval, i v téhle krásné Ruské federaci existují separatistické tendence. To znamená, lidé, kteří se snaží oddělit, snaží se vybudovat svoje vlastní nezávislé republiky a tak, ne každý z nějakého důvodu chce být součástí Ruské federace a z nějakého důvodu Ruská federace není úplně v náladě dělat o tom referenda oni mají jenom referenda o tom, jestli se k ním někdo připojí, nějak nedělají referenda, jestli se od nich někdo odpojí. Já vím, šok. Každopádně, a veme si teďka, co by se potenciálně teda mohlo stát. Já už jsem to říkal, že prostě svrhnutí Putina, protože zcela upřímně, ta válka skončí tím, že Putin půjde do kytek. Já teda, no, někam půjde. Těžko říct kam právě. Putin pravděpodobně nezůstane u moci. Jo, ta válka nemůže v podstatě skončit pořádně, aby Putin zůstal u moci. Takže Putin pravděpodobně zmizí. Otázka je, jakým způsobem zmizí. Jo, takže první věc, jak už jsem to zase zmiňoval, uh, se to párkrát zmiňoval, nemůžeme očekávat úplně liberální revoluci. Nemůžeme úplně od, od uh, Ruska očekávat liberální revoluci, protože spousta lidí, který by něco takového udělal, už jsou buď dávno zmizelí, jo, nebo jsou už v docela, blbých zdravotních podmínkách, protože jsou dlouhou dobu ve vězení. A nebo prostě už nemají zájem nic takového dělat. Jo, Takže co, co můžeme pravděpodobně očekávat, je spíš režim, který je trochu drsnější než ten Putinův. Jo, protože momentálně tam jsou stále lidi, kteří kteří podporují Putina, ne na základě toho, že by, že by se ho báli, spíš na základě toho, že vlastně oni si myslí, že, že jde vágně dobrým směrem. Jo, oni by chtěli být drsnější, ale to. Tahle ta situace už tady jednou byla, jestli si pamatujeme, Gorbačov. Gorbačov přece jenom přece jenom po tom, co začali se země odtrhovat od uh, Sovětského svazu a začalo by to být docela blbý, tak co se stalo? Objevil se balet v ruské televizi, objevil se balet v ruské televizi a Gorbačov najednou zmizel. Jo, a Kim byl nahrazený no nějakýma K KGB prostě idiotama, prostě různýma, prostě byl proti němu udělaný puč. Ovšem, za něj v tu chvíli bojoval Jelcin na ulici a tak dále, způsobilo to v podstatě revoluci a převrat, Gorbačov byl hozený zpátky, došlo prostě k rozpustění Sovětského svazu, Trump tada došlo k další, dalším věcem, Jelcin, Jelcin, se dostal k moci, Jelcin udělal svůj vlastní půjč v 93. Teďka si nepamatuju přesně, no, Složitý, složitý, složitý. A půjč by se to nedal nazvat, protože půjč by měl být právě, ale použil armádu k tomu, aby střílel do parlamentu, tak no, neřešme, neřešme. Každopádně, to, co, to, o čem mluvím, je, že můžeme předpokládat nějaký podobný postup událostí. Což by znamenalo, že by, že by, mohlo dojít k tomu, že by skutečně Putin byl sražený, potenciálně by mohl být sražený těma lidma, kteří jsou ještě větší idioti, než je on, ty, který právě volají potom, aby se mobilizovalo od toho dne 2014, bych řekl, prostě lidi, kteří jsou docela, docela daleko v tomhle. A tyhle ty lidi by ho mohli nahradit potenciálně, což by bylo, což by mohlo být docela jako nepříjemný, protože najednou máte ještě větší magury u kormidla. Ovšem, a ty by akorát řekli, a Putin to udělal všechno blbě, kvůli tomu jsme prohráli válku, Putin je idiot, toho, kdyby, kdyby, jsme byli u moci, my, my to, to vyhrajeme. Takže v podstatě nemůžeme očekávat nic pozitivního. Ovšem, co by se mohlo stále stát, uh, protože lidé třeba mluví teda o, o Navalném, že by se dostal k moci Navalný a takovýhle ty, což já nevím, jestli Navalny vůbec by chtěl být u moci tímhle tím letím způsobem, že on chtěl být vlastně lokální politik víc, ale to, že spíš jako je aktivista. Ale kdyby se dostal Navalný k moci, jako nesmíme zapomínat, že on je taky jako nacionalista a že on souhlasil s obsazením Krymu a jako jeho problém byl spíš s Putinovou korupcí a s tím, že jaký lidi, jaký oligarchové byli kolem Putina, než že by spíš jako Navalný byl nějaký úžasně jako pro západní funkční, jo, jako není to, není to ani nikdo, koho byste ve skutečnosti, co si myslím, že většina lidí by nechtěla úplně Navalnýho, aby měl jakoukoliv docela dobrou pozici. Jako my jsme rádi, že je do Putina, jen zbytek není úplně něco, co bychom chtěli. Ale řekněme, že by se tam prostě vyrojili nějaký lidi, kteří by podobně jako Jelcin dokázali udělat tu svoji revoluci a dokázali by strhnout, uh, strhnout teda uh, tyhle ty nějaký potenciálně, uh, potenciálně magory, který by se k té moci dostali. Co je dál? Otáz, dál je ovšem otázka, co by se dělo. Že jo? Pokud, jsme, pokud jsme dávali poslední novou pozor, tak si můžeme pamatovat třeba tady na Dagestán, že Dagestán, Dagestán v současné chvíli, který je tady blízko Gruzie, tak má docela jako: velký problémy s tou mobilizací. Oni mají velký problémy s tou mo mobilizací, protože skutečně začalo doch začal docházet k velkým mobilizaci právě z tohleto území, jakože do té míry, že v některé veznice jsou prakticky vyleděný od chlapů a tak dále. A zároveň prostě s amplionama tam jezdí auta a vykřikují, že prostě lidi, že každý chlap je mobilizovaný a tak dále, což jako teda zprávci té oblasti docela vadí, začíná být docela jako nakrknutý a dokonce tam už byla mlácená policie a tak dále, jo, takže prostě lidi se, lidi, lidi úplně nejsou nadšení z toho, co se děje ohledně mobilizace a tak dále. No a takhle, takhle, území máte víc, že jo? To není, tohle není jediný území, kde jsou tyhle ty problémy. těch území máte víc, tuším, že snad i tady tahle ta jedna z těch největších oblastí, která je teda pravda z větší části prázdná, jo? Tak tady, tady jsou taky nějaký, Krasnojarský, uh, jako že tam jsou taky nějaké, jak se tom říká, uh, separatistické tendence. Jo, takže tady je tuším, že se, že se uvádí asi pět různých území, který by rozhodně měly hodně rychlé separatistické tendence. Plus můžeme mluvit, jak už jsem zmiňoval, prostě Čína má zálusk rozhodně, že by, že by vladivostok byl docela věc, pěkná věc do sbírky. Jo, že by to byl takový takovou Infinity Glove, že by si začali dělat prostě z, z Vladivostoku a tak dále. Plus samozřejmě mají různé schody o různých hranicích, takže potenciálně by se tady něco mohlo rozpadnout a tak dále. Ale to, co hlavně chci říct, je, že jakmile, vypadla Ruská federace, tak by to skutečně mohlo teda způsobit jako nestabilitu tady v, tomhletom, tady v tomhletom prostoru. Takže v tuhle tu chvíli přesně se hovoří o tom, že to není jenom, že my nemáme teďka myslet jenom na to, co s Ukrajinou po válce, že možná je sakra dobrý začít si uvědomovat, že my můžeme mít obrovský průsar s tím, co se může s Ruskem stát po válce. Protože pokud by došlo skutečně k rozpadnutí Ruska, tak je to mega problém, protože stále, ačkoliv jako většina armády bude docela dobře demilitarizovaná, tak minimálně ten jaderný potenciál, který tam je, by mohl být docela nebezpečný. A nevíte, komu se co dostane do rukou. Jo, a druhá věc je, že ty nezávislé republiky, mám pocit, že Dagestán zrovna, zrovna ne, ale myslím si, že na různých oblastech prostě Ruska jsou samozřejmě. Uh, jsou samozřejmě stále jako jaderné, jaderné zbraně. Takže pokud by se najednou Rusko vám roz, rozho, rozhodilo do nějakých pěti různých území, kdyby se to najednou rozpadlo do pěti různých území, tak pravděpodobně to bude pět různých území, který má v tu chvíli jaderné zbraně. Jo, takže v tu chvíli těch pět různých území má jaderné zbraně. Takže najednou vznikne pět států s jadernýma zbraněma. Jo, což chápete, proč by mohl být problém asi, že? protože pravděpodobně, když máte nějaký takovýhle revoluce separatistický, jo, tak jenom málo kdy se stane, že do čela té země se dostane ten nejliberálnější člověk té země. Jo, to se stane málo kdy, stává se to, ale málo kdy se to stane. Většinou se tam dostane ten největší bagor. Jo, zase. Většinou se tam dostanete největší magor z tam, že ten nejvíc má tu prořízlou držku a nejvíc tendencký. Takže my potenciálně tady můžeme koukat na to, že se vytvoří najednou pět různých zemí, kde prostě máte největší magory prostě z té země, který má jaderný zbraně. Jo, jakože to je, to je, což by se mohlo stát. A řeknete si, no tak možná je ukecáme, aby vrátili ty jaderné zbraně zpátky. Přece jenom tak se to udělalo u Kazachstánu, přece jenom tak se to udělalo u Ukrajiny. Já to se vlastně udělal v Ukrajině, že jo? Není to Budapešské memorandum, se tomu říká, že jo? V roce 1993, 94, sorry, 94, bylo podepsáno Budapešské memorandum, kde byla garance, že právě Ukrajina i Kazachstán a další země, tuším, že, že vrátí ty jaderné zbraně, vrátí ty jaderné zbraně do Ruské federace na základě toho, že, že, následně Ruská federace a Spojené státy, a pak tam byly snad ještě nějaké země, které to jen tak podepsali, to, garantují, že bude zachována jejich suverenita. Že prostě v žádným případě se nestane, prostě Ruská federace řekla, že když se zbaví atomovek, tak oni budou garantovat, že žádný dement tam nevběhne, jo, žádný kreten tam nevběhne a nebude říkat, tohle území je ve skutečnosti naše. Jo, to Ruská federace garantovala v roce 1994 za to, že se Ukrajina Jo, vrátí, že, že, Ukrajina vrátí ty atomovky. Neutralita, ne suverenita. Neutralita, vzdejte se jaderných zbraní Rusové, vám to garantují. Hele, uh, takže to, co... Takže chápete, zase chápete trochu ten problém tady, jo? Jakože, myslíte si, že, že ostatní země se nechají na, ukecat k tomu, aby vrátili ty atomovky? jako v tomhle případě. Jakože tyhle ty země budou úplně totálně nadšené z myšlenky, že by vrátili ty atomovky, které jsou na jejich území, e, protože přece jenom stačí mít garanci toho, že se o vás postarají Spojený státy nebo, nebo Ruská federace, kdyby na vás někdo chtěl náhodou vlítnout. Jo, takže jako, protože jako jestli něco, my můžeme mluvit o tom, jak prostě blbý je to, Uh, jak prostě blbý je to, že uh, že uh, Ruská federace ga měla garantovat, že prostě na nikdo nevlítne a pak na ně vlítla, ale řekněme si upřímně, Spojený státy taky měli garantovat, že na někdo nevlítne. Jo, Spojený státy měli zajistit jejich bezpečnost. Jo, to jako posílání zbraní je cool, ale to, co tam bylo, je, že měli zajistit, že to tak, že to tak bude krásný a všechno v pohodě. Jo, takže jako, to tak vezmete tak, jako oni jsou trošičku zrazený, že jo, tímhle tím. No, každopádně. Takže takže ta, ta otázka je, budu mít možnost údržby atomovek, co říkal po časom No, údržby atomovek, ano, samozřejmě to je, to, je, to je ten problém. My nevíme, jestli ty atomovky jsou v pohodě na tom území a tak dále. Ano, ty atomovky samozřejmě vysmrdějí. Ale jenom jako, jenom tady, říkám, Ujce garantovalo tím, že od dva, roku 2014 vyzbrojovali. Jo, ale 2014 neměli už řešit ten Krim, že jo? To je takový ten problém. Ten... No, hm. tak či tak. Tak či tak. to, o čem, co, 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 chci dál říct, je, že to jsou, to jsou jako momentálně, jak, jak ty karty můžou být rozhozený. Jo, jakože prostě tady může, může vzniknout několik území, které potenciálně můžou mít jaderné zbraně, a i kdyby neměly ty jaderné zbraně, tak pravděpodobně se budou hádat o území. Jakože pravděpodobně to. Takže může tam vzniknout něco. Jako občanská válka ne, protože pravděpodobně se ty území odtrhnou, ale stejnak, stejnak to bude takové jako, Uh, možná potenciálně nepříjemné. A my skutečně jako nevíme, jak moc, jak moc se to tady začne trhat. Takže když se, když se bavíme o tom, jakože, že, ah, jo, ty Ukrajinci, to jim se daří teďka na frontě, možná dokážou. Uh, uh, dokážou, uh, dokážou, odrazit ruskou armádu a to může způsobit nějaký prostě pád, uh, pád Putina v Rusku, což bude super a skvělý a teďka to, to znamená samý dobrý zprávy. No jako možná jo, jako, ano, možná to znamená dobrý zprávy. Jo, jenom tady jde, tady jde o to, že ono to taky zároveň může znamenat jako docela, docela blbý zprávy. Jo, že my, my skutečně nevíme, co se přesně může stát. A jedna z věcí, která se přesně řešila, byla, že prostě pád Sovětského svazu nebyl úplně vychytaný. Jo, že prostě, že padl Sovětský svaz. A ty věci se úplně neřešily. A ty věci se úplně neřešily, což přesně způsobilo ty mocenské situace, které tady máme teďka. Otázka je, jestli znovu to chceme udělat tím samým způsobem. Je, že za předpokladu, že by se skutečně stalo, že padne Ruská federace, kdyby padla Ruská federace, začala se rozpadat a tak dále, jako jaký jsou tam, jaký, jaký máme připravený uh, plány na to, aby jsme dokázali zamezit tím největším průserům. Jo, protože já si úplně nejsem jistý, že momentálně jsou ty plány a nedivím se, že nejsou, jako po covidu, s momentálně ještě způsobenou energetickou krizí a tak dále, jo, jako co všechno, co všechno teďka máme jako na talíři, tak chápu, že úplně jako nejsme, nejsme na tom, aby jsme teďka přemýšleli, přemýšleli o tom, jak potenciálně zabránit totálním průserům uh, dále, dále na tom ruském území, na tom momentálně ruském území. Ale jenom, jenom, říkám, že... Uh, ta ve chvíli, kdyby skutečně došlo k tomu vítězství, možná ta těžká část je před náma. Jo? Že to může být ta skutečně těžká věc, že vyhrát tu válku, to je ta, to je ta jednoduchá část. To je ta super jednoduchá část. Zajistit, aby tohle to se nějakým způsobem neopakovalo, nebo prostě nevytvořili jsme další jako horší situaci, protože řekněme si upřímně, jako že naše krásná historie je, je plná toho, kdy prostě někdo strašně chytře opustil nějaký území, nakreslil krásnou hranici pomocí čáry, jo, vlastně řekl, a tady je vaše nový území, užijte si ho, a vedlo to k nějakým průserům, že jo. Já nevím, jestli, jsi, jestli, jestli dokážete na téhle krásné mapě najít jediné takové místo. Ale jediné nějaké místo, kde někdo jenom blbě nakreslil čáru a kvůli tomu se momentálně stříleli lidi dodnes. Takže Tady, tady, říkám, že momentálně, momentálně bychom to úplně nechtěli opakovat a je otázka, jestli na něco takového jsme připravení. A ta odpověď je, že možná nejsme. Ta odpověď je fakt jako, že asi úplně nejsme na tohle připravení. Takže jako já sám jsem strašný jako, teď můžeme říct fanboy tady tohle, toho letoho, aby toho válka konečně skončila a všechno bylo krásný, ale popravdě bojím se trochu míru. Jo, bojím se trochu míru tím ne kvůli tomu, že by mír byl špatná věc, mír je skvělá věc, Uh, jenom tím to neskončí, že jo. Jenom tím to ani náhodou neskončí tady. Tím, tím má, máme tady řadu problémů. Jako vlastně v ideálním případě by bylo dobrý, kdyby Ruská federace zůstala relativně stabilní. Jo, to by bylo fakt jako něco, co, co já bych si ve skutečnosti přál docela. Jakože já si docela přeju, aby Ruská federace byla stabilní a aby se dokázala stabilizovat, což si ale nemyslím, že se stane, protože mně přijde, že... Uh, mně přijde, že ta nestabilita je v absolutně základu. Od vzniku Ruské federace tam byla obrovská nestabilita a ta nestabilita se projeví relativně brzo. A docela se obávám toho, co to, k čemu to může vést. A hlavně, jako, jak, jsem, jak jsem mluvil o těch, o těch přírodních hranicích, tak ty přírodní hranice jsou stále jako ten samý problém. Jo, to znamená, že i když se tady vytvoří ty, vytvoří nezávislí nějaký nový republiky a tak dále, Jo, tak v podstatě tak, jak je terén, jaký je terén toho té ruské federace, tak v podstatě ty problémy tam furt zůstanou. Jo, jakože ty, ty problémy té geografie a ta možná nějaká brzká ochota začít expandovat trochu, aby se člověk začal pokrývat, může se projevit dál. Ta Kyrgyzstán, no to, je, ano, to je jeden z těch problémů, zase nakreslíme, si, nakreslíme krásnou čáru a všechno bude v pohodě. Jo. No, Indie, Čína, tak dále. Takže jenom jsem chtěl, jenom jsem chtěl nahodit, uh, jenom jsem tady v tomhle tím videu chtěl právě kázat, že uh, je důležitý myslet na tohle a zároveň, zároveň ještě bych tady přihodil. Uh, pamatujeme pamatujme si, jakože vlastně jediný snad dobrý příklad, jediný dobrý příklad poválečného jako poválečné nějaké změny, kde to vedlo k pozitivním věcem, tak si myslím, že bylo vlastně Německo. Jo, západní Německo si myslím, že bylo relativně dobře zvládnutý. Jo, a to je, to je téměř jediný případ. Jo, jako ještě můžeme říct o nějaký míře samozřejmě Francie, jakože země, která byla jako napadená tak, jo. A OK, vlastně máme Japonsko, Korea, OK, dobře, máme jich pár, naštěstí těch, Korejů, naštěstí těch míst je pár, kde se podařilo ty věci nějakým způsobem udržet. Ovšem, Zároveň, když vezmete Japonsko a Koreju nebo tak, nebo tak nez, nezapomínejme na to, že tam byly docela drsný režimy, že když tam byly, když tam byli nahozený, když vezmeme no, jako Japonsko tolik, ne, ale třeba Korea, uh, neměli, tam, neměli tam prakticky fašismus, tyjo, takovou určitou formu, jo, taky nezapomínáme na to, že, že třeba uh, když, když uh, Vlastně třeba v Itálii to bylo docela podělaný, jo? Pamatujme, pamatujme Itálii, jo? kde prostě už v roce 1946 nás vznikla nová fašistická strana, která se vyloženě od, odkazovala na Mussoliniho. Jo, takže, což je strana, která se do nějaký míry vyvinula v, ve stranu, která momentálně bude u vlády. takže to je, to je další, další uh, zajímavá úroveň toho, toho, co tam je, že? takže jako uh, chci jenom jako říct, že tata, ta, strana fašistická byla podporovaná teda spojenýma a kvůli tomu, že bojovali proti komunistům, takže to byla jako jejich, jejich hlavní věc, ale vedlo to, vedlo to k ozbrojování militantních skupin a následně k teroristickým útokům, jo? takže v Itálii. Takže taky jenom říkám, že věci jsou docela komplikované a možná je dobrý to zkoušet řešit trochu chytř, chytře. chytře. Československo, no tak my jsme byli, my jsme, my jsme byli pod jinou tou, my jsme neměli, jak to říct. Já tady mluvím o, o změně západu, ne o, neokupace, ale prostě. Myslím si, že my jsme na tom byli krapet jinak než jiný země. Každopádně, nejenom jako říkám, že, že historicky, historicky je to rozhodně komplikované a je důležité na tyhle věci myslet. A já teda doufám, že všechno dopadne absolutně krásně a že máme naprosto skvělý uh, před, před, uh, před hlavně diplomaty, hlavně diplomaty kteří to budou schopni udělat. Takže uvidíme.